konkurentem pro stavbu Zoušku do semifinálové jízdy. Řídí nádhernou Mazdu, která je osazená motorem Toyota 2,5 litrový motor. Krištof Kološka jako první. Láďa se ho snaží držet, i když Krištof ho teďka asi bylo dělat Zouška se ho snaží dotáhnout, ale nedaří se mu vyvinout dostatečný tlak. Já si myslím, že vítězem této rozlišky bude Krištof Kološka. Uvidíme. Jako první Matyáš Vaněk, za něj Honza Švancara. Matyáš Vaněk proti svojí zelenou R30 Jan Švancara. Matyáš Vaněk krásně vykroužil poslední clipping point, tak já myslím, že je to jasné. Za ním jede Sálek Sanka. Podívejte se na to, Petra využil výkon. Jakože teď jede ze široka na svojí cené metry a Petr Milau skoro v to garáž si jede. Je to tady přátelé Ladislav Marl, Stanislav Zouška jako první, za ním Krištof Kološka. Stanislav teď krásně vykružuje první clipping point, Krištof Kološka. Stanislav trošičku pohodil. No a on třetího clipping pointu se ale rozdíl srovnal. U prvního clipping pointu se jdete velmi těsný souboj. Pokouší se vytvořit pozici motorovou to je krásný zažívací kolo, přátelé, z BMW E36 Stanislav Zouška. Matyáš Vaněk. Jo, přátelé, vidět, Standa Bezouška mistr. Přátelé, stojíme na teď trať, jako první jeden Stanislav Zouška, za ním Matyáš Vaněk, Stanislav Zouška, krásně se skvělí, že se to využije na první práčku, Stanislav Zouška však zavřel. Pojďme na to! To je to, co chceme vidět, to je sport, to jsou drifty! Sledujeme to! Matyáš Vaněk vyjde se na trať jako první, Stanislav Zouška se snaží kopírovat, podívejte se! Aby ani jeden nemohl předjet, a jak to teď bude? Teď musel Standa hodně korigovat svou jízdu, ale škoda Stáňa. Jako první jeden na Krištof Kološka za ním na Petra. Krištof si teď Krištof si teď